Gordon Ramsay, vole. A v kolik tady teda stáváš, Kubu? Já nevstávám. Ne? A nemáte zase žádný z přátel? Ne. Běž spát už tomu. Ale neseká se ti nějak počítač? Nevím, co s tím mám. Že já nechci naběhnout. Vím. No a pak je startuju Smite. Když tomu Apollovi to taky nechci naběhnout. Ty vole, tobě to nenaběhlo ani. Teď to možná restartuju na hned, vole. Jo, my dáme pauzu, tak to restartuju. Ty jsi to furt načítal. To nevím jestli. Jo, tak už jsi tady, pohleda. Po této hře to restartuju ten Smite, jo? Ok, jak chceš, je to na tobě, hele. Nechci ti do toho kecat. Já to chápu, bo já vím, že to já mám na HD se ty vole, to mi nemůžeš říct, že jdu ty vole. Co? Já jsem fuj. Pleskání mám na něj, ty král. Jsem fakt dlouho nehrál. Hades je hodně dobrý na mid. Výborný je. Ještě s healem. Ubím hned, ale po botách. Se nebojím. To já s Hadesem kupuju hned kupuju. Já to nechci podcenit, rozumíš? Chybí mi Belona. Ty ve, oni mi vyžerou zase červený. To je zase nějaká novinka, to bude žírat červený. Ty ve, máme kurevsky špatný wave clear. Ohoho. Buď bacha na tom, na levě. Na té straně, někdo tam šel. A tvářil se celkem na straně. Náža. Já nevím, proč se ten bůh nemenuje ten. Ne Náža, vole, ale Bláža, víš co? Ty říká Bláža, místo Náža. Ty říká Bláža. To by bylo náhodou dobrý, takový slovanský bůh, víš co? Bláža. Ne, to je pičat. To je ráčko, ty vole. OK. Bylo na serveru. OK, naše triky nám vole nevychází. Ty byl nějak dostávám, to není jako ferale.
Jsi nějaký podlevlený, teda podlevlený, máš málo hápeček. Můžeme to zkusit ganknout. Ne. A já si myslím, že ti šla na to, než šla ti na manu. A to kašlu, a do. My mohli rejpnout. Jak by mě vyučil, aby bylo po mně. Pěkně. Hele, Neža a Ráček. A jdem, pojď Kali. Vy tam se někdo rozdvojil, ne? Ne, tam určitě přiběhla tam. Neža. Ah! Nahoru do ní něco, Kubo, už tam jdu. Pojď po té baloně, pojď. Pojď, drží mi. Pěkně. Ne, teď vážně, teď jdu bez. Ne, kecám, já po ní skočím, Bacha, stepíča. Ráček. Pěkně, Kuba. Držím ho. Ale na to už fakt sedu. Pojď mi na manu. Pojď mi pomoct. Z takového vínka 2 kily, kámo. To se... Jo, no. Jo, máš je oba, jo, tak pohoda. Jo, Nežu a i Helonu. Ale výborný gang, chválím kluci, chválím. Gangbang. Jak by řekl Peťan, tady máš. Přesně. Češi si má tak dobrou pasivku, tyjo. Jo, no. To hodně hodí proti hodinu, veď. Je rychlejší a mám psychical i to mitigated. Jakože psychical i magical. Jo. Mhm. Nemám teleport, budu muset po svých. Ty vole, tady máš Ráčko, vole. Ale 4-0 vedem a, 2 a já mám 2 killy, ty máš 2 killy. No jasně. Tak tady je vidět, kdo to tahá, že? O tom kurva žádná. Jo, tak hráček, on má cooldownové boty, tak to bys měl mít cajko. Ty píčo. Co tady dělá Belona? A co tady dělá tenhle kokot, vole? Já jsem to hlasil. Jo, pohodě. A dala ultinu. Belona je tady. To asi nemá cenu, vole, Kalino zabíjet, vole. Ganeshu. Kubo, kupuj si tam ty vardy, kurva. Ať je tam pak nechodí gangova. Rozumíš, teď nejsem jungler, já nemůžu tu jungli tak povládat jako předtím. Chápeš? Já si ji dám tady. Belona má hovno, no. Já ji vidím. Mám tam jít? Ne, ona v sobě. Bacha, jde tam neže. Já už jdu pryč. Já myslím jako, že mi budeš spíš pomoct, ne? Že budeš A Belona už tvé. mrtvý. Myslím. Já se tam portuju. Vodně se no, nemají moc. Myslím. No, než já mám. Dobrý den, zdravím. Super. A Neža a Ráček. Já si jdu defovat lineu, tyjo.
Bacha, jdu doprava. Já jsem mi už chtěl ultit. Tam je doslova roztřískala, no. Ty větším kolik má, ona tam prostě ta Kalina nejde. Nevíš, má tam vardy? Nevím. Ona se bekla, vole. Já jdu už jsem dal. Asi to jde sám. Se hýlní, vole. Ty vole, Blážo, vole, zapí, to je dobrý. Ty vole! Pičo, zrovna tady přijde tenhle zmrt tustej, vole. Tady je, hele, tady je zase Belona, vole. To je dobrý, no. Zase tam přijde ze Sola a přijde tam zase, vole, Dua, vole. A ten Howie, proč to aspoň třeba nepušne, vole? Když už tam nejde, vole, hned za času. Ach jo. To je trochu, vole. Kali, uteč. Protože já mám 9. level, vole, protože mám, vole, zasraný bez smrti, vole, už mám 3 killy. To je moc ničemu. To nestíhám, ani snad tam dojít. No, možná, že jo. Ty vole, Belona mi to tam ničí. No tak, co má dělat, vole? Ale nezničila to dobrý. A už tam jdu, Kuba. Ty vole, tak... To je jedno, vole, musím bránit ten mid, vole. Ty vole, šiš. Pič, běž se na duo, vole. Co ten Ganesha je takový zmrtvý. Ještě udělám waveu. Belona je pod věží. No vadí. Ježišmarja, vole. No to si děláš prdel, ne? To si ze mě děláš obrady kozy, vole. Ty... Ježiši, vole. To je, vole, kráva, vole. Hlavně, že to píšu a tak, vole. Čekáme, až oni zaútočí a mě zabijou. Samozřejmě. Běž pomoct tý Kalině, hele. Nebo, ne, dobrý, máš, dobré. Mám tam jít? Můžeš. Asi nepůjdu. A ona šla do prdele. To jdeš, no. Blbec, ty vole. Mi dá ten svůj zasraný laser, vole. To je piča, vole.
Kali, defuj to. Ježíš, zase mi dá ten pojebaný silence, vole. Ty pičo. Jasný, Tero, čum na mě, vole. Aj no, to je. To je tak špatná, vole, teda. Tak. Jděte pryč zleva. Šli tam dva. No, já tam nejdu gangovat, to zase nechápe, no. To se na to můžu vyjetat. Prosím tě, Tero, nic nepiš radši, ty vole. Super aureola mimochodem. Je píča takhle jedna, vole. Jinak ulti ready. Já jdu to, jo. Belona je na druhé straně, já jdu toho využít a jdu jí zničit věžku. A jdu pomoct tomu hovýmu. Tam má 5, vole. Ne, co tam má to? Tam další tam jdou. To vůbec neuteče, ale nechám. Ona to stihne ta Belona, ona to stihne. Jasně, stýlni mi to, vole, na prasáka, hajme. Stuní, prosím tě, Tero, stuní, vole, něčím. Přes! To se na 5 minut, já z toho už to úplně spavím, víš? Zavřu oči, nabíjí se mi energie, ale z toho pak můžu spát. No, ty jsi to fakt už mluvíš. Já jsem to pušnul, no. Co? Belona mi puštila si tu druhou věž. Proč by to dělala? Píčo, protože ta věž do mě, když jsem do něj ani nehodil, vole, nic. No tak jde do mě místo, no. Ty jsi tady, vole. Já jsem tady, no. A můžu jít zpátky, protože by tam Belona teď, no Kalina A tam. ty ses tam portnul? Já jsem se portnul, no. Ne, tak. Výjimečně to Kalina podržela. Počkej na mě s tou Vivou, než mi ji vymlátí. Tady byly 3 miniony. OK, no. Je po piče, vole. Píče, ten silence mi už fakt mrdá, vole. Co kdyby nás ta teda třeba aspoň heala, víš co, ne? Jí to nenapadne, vole. Já musím být, no, tady nebudu šaškovat kvůli věži. I když... Jdem tu Belonu. No problém.
Ty hajzle jeden. To jsou strašný svině tady, vole. Ty vole, jak to tam prolít 3krát, vole. Tak A já tady hned byl potom, fajn. hned potom golda, víš. Jo, aspoň perfect down, ne? Jdem. Já bych dal ten, no dobře. Jo, toho malého. Mohl dát golda, tak. A jdu back. No, do golda nechal, ale víš co je. Já nevím, co se kupe na Osirise. No, asi... Třeba pestilenci můžeš koupit kromě nějakou auru. Já to vymyslím. Tu pestilence by byla dobrá. Ne, že ne. Já budu teď kupovat Divine Ruin. Pak, ty vole, já ani nekoupím žádný brok. Ty král, dobře. To je Čurin, ty vole, jo, chuť jsem dával silent. Bych je tam chytil všechny 4, vole, byste tam jenom dorazil. Já jsem to viděl. Můžete do nich jít, preboha. Tyve, já tam držím 3 a nikdo do nich nechce. Pěkně. Tyve, už jsem myslel, že hraješ hový hodně, vole. Tyve, kdo to tady takhle zařval, vole? Piče. Já jsem si musel jít pro Apollo až pod věž, pod Fenixe. Ty vole, škoda. Už jsme mohli dát teoreticky titána, vole. Já jdu back, jo, kudy ne. Pojďme na Golda. Jako musím říct 2 hry a zatím obě 2 taháme. To je lepší hra takhle vedou. Pojď mě natáhni sám. Kolik mi chybí na Divine Ruin? Už můžu. Kubo, pojď mi pomoct, ser na buff, vole. Ten na buff, jinak nevystříknu. Čím se na něm, oni tam jdou ve 3. Já už tam jdu, já se tam portuju. Možná ani nemusíš. Jo, ty máš buff, vlastně. Pěkně. Ne? Budu radši fightit, místo toho, aby jsme to rychle utočili. Tankni to. Ale na piču nemáme pušlý miliony, no. Třeba uhlodávat 2 hodiny, no. Jsme mohli dát fire, no. Kam jde? Kam jde? Jo, dobře. Štěstí, vole. Trochu. On odchází, když pušem, vole.